Dobrý den, respektive večer, přátelé. Dnes celá výjimečně začíná monitor o sedmé večerní a navíc to dnes se mnou budete muset vydržet dvě hodiny. No, muset. Jak známo rádio, tak i počítač či mobilní telefon mají ono kouzelné tlačítko, kterým se dají vypnout. Takže jaké pak budete muset? Je jen a pouze na vás, zda to se mnou a monitorem ty dvě hodiny vydržíte. Začneme jako obvykle. Dnešní den je 313. a do konce roku zbývá už jen 52 dní, přičemž má svátek Bohdan. Což je nevšední jméno, které je doslova darem z nebes. Toto originální jméno nosí muži, které má rád Bůh a snad je mají rády i ženy. Mužské křestní jméno Bohdan má i svůj ženský protějšek v podobě jména Bohdana. Bohdan je jménem zvláště oblíbeným zemích Balkánu. Jméno Bohdan znají i Srbové, Ukrajinci nebo Slováci a jeho slovanská podoba jména je Bogdan a takto jméno znají i Rusové, Poláci nebo Rumuni. Bohdan je mužským křestním jménem se slovanským původem. Vychází z řeckého jména Theodor, které se překládá jako boží dar či dar od Boha, a slovo Theos se z řečtiny překládá jako bůh, a Dor pak jako dar. Bohdan je slovanskou podobou jména Theodor se stejným významem. Jméno Bohdan prý u nás nosí 1418 lidí a je tedy na 362. místě, co se oblíbeností týče. Věkový průměr je prý 47 let. No a současně z Bohdany slaví i ti, které pojmenovali jmény Božidar a Božidara, Orest a Orestes a také Darek. A dnes je také Mezinárodní den boje proti fašismu a antisemitismu. Jak tak na to koukám, tak dnešním mocipánům neříkám, že všem, je to úplně fuk. No tak pojďme radši k našemu malému historickému okénku. Roku 694 Vizigotský král Egika na španělském území na 17. koncilu v Toledu obvinil židy, že podporují muslimy a odsoudil je k otrodství. V Roku 1785 Josef II zrušil plastký klášter cisterciáků. V roce 1799 Napoleon Bonaparte svrhl direktorium a vytvořil provizorní vládu. Roku 1887 Spojené státy získaly právo k užívání havajské zátoky Pearl Harbor, kde plánují vybudovat pacifickou námořní základnu. V roce 1918 německý kancléř Maximilian Bádenský oznámil abdikaci Viléma II. Roku 1923 byl potlačen pivní puč a v roce 1938 nacisté během křišťálové noci proti židovského pogromu podpálili v Německu synagogy. Došlo i k násilí, rozbíjení židovských obchodů nejen v Německu, ale i v Rakousku a Sudetech. V roce 1989 došlo k pádu berlínské zdi a západní a východní Berlín se spojili a byl také otevřen zbytek hranice, mezi Německou demokratickou republikou a Spolkovou republikou Německo. Tím jsme zavřeli malé historické okénko a podíváme se na pranostiky pro tento den. Máme tu dvě. Ta první říká svatý Teodor mrazy lezou z hor. A ta druhá na svatého Teodora sedlák ještě pilně orá. Teď už jen přidám teplotní rekordy vstažené k 9. listopadu. V roce 1786 velice slušně mrzlo, teplota klesla až na minus 8 stupňů Celzia. Ovšem o 109 roků později, v roce 1895, bylo na dobu listopadovou teploučko 17,6 stupně Celzia. Tím končí úvod a my se můžeme spolu s monitorem vydat na svou dnešní, poněkud delší cestu mediálními vodami. A protože se konec roku potažmo Vánoce kvapem blíží, tak se podíváme na toto téma, ale trochu jinak a použijeme k tomu necenzurovanou pravdu. Frankistán omezuje Vánoční oslavy. V posledních letech jsou v západoevropských zemích vidět na takřka každém vánočním trhu nejen početnější policejní posily, ale také různé zábrany, které mají za cíl zamezit případnému vjezdu kamionem do davu. K něčemu podobnému došlo v Berlíně před pěti lety. Útok tehdy přinesl 12 mrtvých a mnoho zraněných. Nicméně i Francie již zažila útoky na vánočních trzích a zdá se, že letos může něco podobného hrozit víc než kdy předtím. A nejde zdaleka jen o to, že výrazně vzrostl počet muslimů ve Francii i v dalších zemích, ale i o to, že Mohamedáni si sami začínají uvědomovat svoji postupnou převahu. Ví, že jich je tolik, že již neváhají v ulicích při současných propalestinských demonstracích vyzývat k založení všesvětového chalífátu. A vzhledem k demografii je další na řadě Evropa. Pokyny padly. Protože francouzů, kteří slaví Vánoce, je stále méně a méně, což je důsledek demografie kvůli islámské imigraci, budou se muset na Vánoce udělat jen velmi malé a poklidné oslavy. O hromadném setkávání nemůže být řeč. Brzy bude oslava Vánoc na veřejných prostranstvích, jako výzdoba, vánoční tehy a podobně. Považována za ohrožení, a vláda francouzům řekne: Zůstaňte doma. A za pár let, jak to chodí, se budou tolerovat jen oslavy doma, tajně. Oslava Vánoc může stát dokonce život, jak byli nyní francouzi varováni. Tváří v tvář riziku útoku budou proto vánoční aktivity ve Štrasburku omezeny vynecháním některých tradičních akcí. Každý rok je ve Štrasburku stejná tradice, Velká ceremonie otevírá vánoční osvětlení. Letos ale budou slavnosti trochu jiné. Nebude žádné odpočítávání ani velká ceremonie, oznámila prezidentka V. z Schrössburg Gwen Bauer ve čtvrtek 2. listopadu. Bude to v menším formátu, protože dnes už nám bezpečnostní opatření neumožňují pořádat velká schromáždění, jak jsme to mohli dělat v minulosti, řekla. Tato bezpečnostní opatření jsou důsledkem ústupků muslimům, kteří plánují na území Francie zavádět právo šaria. To je důvod, proč musí zcela vymizet jakékoliv křesťanské symboly. A konkrétně ve Štrasburku již mají zkušenosti s islámskými útoky. V roce 2018 zasáhl Francii útok, který tehdy postihl slavný štrasburský vánoční tech na který se předtím již v roce 2000 zaměřil plánovaný útok, který byl zmařen. Ovšem útok před pěti lety byl úspěšný. Útočník, který za pokřiku Aláhu Akbar střílel do lidí na vánočních trzích, za sebou zanechal dva mrtvé a několik zraněných. Francie se, podobně jako mnohé další evropské země, mění v chalífát. Vše jde podle plánu. Zbraň v podobě islámu funguje perfektně. Poslední týdny nám jasně rozkryly, jak na tom některé země jsou. A ve Francii již pochopili, že země je dobita. Jak dlouho budou mít ještě povoleno beztrestně slavit Vánoce? A ještě jednou z téhož zdroje: šokující informace, jak probíhala v EU jednání ke smlouvám, které povedou k totální ztrátě suverenity a vytvoření jednoho superstátu. Jak již víte, tak zhruba za dva týdny se má hlasovat k návrhům, které jednotlivým evropským zemím již s konečnou platností odeberou poslední zbytky suverenity, včetně práva VETA. Ovšem tedy bude rozhodovat Německo s Francií, zatímco zbytek zemí bude mít povinnost se podřídit. Tyto snahy o vytvoření superstátu byly patrné dlouhodobě, vlastně už od prvotních pokusů o zřízení ústavy EU Až po neméně ničivou Lisabonskou smlouvu, která byla jen náhradou této ústavy. Cílem je samozřejmě zřízení fašistického superstátu, který by byl plně ovládán z Bruselu. Polský europoslanec detailně vypovídal o tom, jakým způsobem celý proces předání suverenity do rukou Bruselu, respektive největších zemí EU, probíhal. Výbor pro ústavní záležitosti Evropského parlamentu. Přijal 25. října rezoluci se zprávou obsahující dalekosáhlé změny ve smlouvě, kterou vypracovala tzv. Ferhovštátská skupina, tým vedený belgickým eurofašistou Giem Ferhovštátem. Polský europoslanec Jacek Volski Wolski vysvětluje, proč má tento poslední pokus o transformaci Evropské unie v nedemokratický superstát který popisuje jako tichý puč s komunistickými kořeny reálnou šanci na úspěch, pokud nebude rychle zastaven. Na dotaz, zda mohou v některé země tyto plány zablokovat, odpověděl. Musíme vzít v úvahu zkušenosti s ústavní smlouvou. Odpůlců bylo mnoho a nakonec pod tlakem a vydíráním dokonce i ta nejvzdorovitější Británie souhlasila. Tato smlouva byla zablokována pouze dvěma referendy, a to v Nizozemsku a ve Francii. Teprve poté bylo od této smlouvy upuštěno, nakonec však byla přijata ve zkrácené podobě a přejmenována na Lisabonskou smlouvu. Historie ústavní smlouvy tedy dokazuje, že i ti nejodolnější pod tlakem časem ustupují. Tlak je zde velmi velký a nástroje, které má Evropská komise k dispozici, jsou mnohem silnější než v době, kdy se snažila prosadit ústavní smlouvu. Tehdy komise nemohla blokovat finanční prostředky, jak to dělá dnes. Nemohla například postavit členský stát proti zdi na základě vykonstruovaných obvinění týkajících se tzv. právního státu. Arzenál prostředků vydírání ze strany EU je dnes mnohem větší a aktivně se používá. Například italská premiérka Georgina Meloniová nechtěla hlasovat pro imigrační a relokační balíček, protože věří, že je nutná námořní blokáda, nikoli tento typ neúčinného opatření. Bylo jí vyhrožováno, že bude zablokována tranše italských fondů obnovy, a ona se tomuto tlaku podvolila, protože riskovala, jak víme, Útok finančních trhů na Itálii. A jak se vlastně na nových smlouvách EU pracovalo? Polský europoslanec Jacek Sáriusz Wolski byl v tomto Ferhoštátově týmu, který pracoval na zprávě o návrzích Evropského parlamentu na změnu smluv. Řekl, že z týmu na protest odešel. A proti čemu konkrétně protestoval? proti této konečné formulaci a nedostatečnému respektování principu konsensu. Na zprávě jsme pracovali od července 22 do července 23. Byly to stovky hodin vyjednávání. Bylo tam šest zástupců šesti politických skupin, včetně mě jménem skupiny evropských konzervatistů a reformistů. Skupina Identita a demokracie nebyla vůbec k jednání vpuštěna. Tedy, jak vidíte, přesně to je demokracie podle EU. Skupina, která se Bruselu nehodí, je blokována a nesmí se vyjednávání účastnit. EU jednoduše vyřadila miliony voličů z jakéhokoliv rozhodování. Europoslanec dále vysvětluje, jedná se o takzvanou politiku cordon sanitaire, kterou prosazují ostatní skupiny od středopravicové EPP až po krajní levici. Pokud jde o šest zpravodajů, konference předsedů rozhodla, že bude šest spoluspravodajů, to jest, že se bude uplatňovat zásada konsensu. To znamená, že se očekávalo, že se všichni shodnou na konečné verzi. Jako jediný z těchto šesti spoluspravodajců jsem protestoval proti různým řešením, bohužel neúspěšně. Navrhl jsem i jiná řešení jako je subsidiarita Soudního dvora Evropské unie složená z předsedů Národních ústavních soudů, nebo postup Červené karty, v jehož rámci by polovina vnitrostátních parlamentů mohla zastavit legislativu v Evropské komisi a tak dále. To vše bylo odmítnuto a princip konsensu šesti spoluspravodajů byl změněn na konsenzus minus jedna. Jinými slovy pět dalších politických skupin se dohodlo na věcech mezi sebou a ECR byla nakonec umístěna do rámce Cordon Sanitaire, proto jsem jménem své skupiny zabouchl dveře. Vše tak mezi sebou dohodly ty skupiny, které jsou otevřeně pro bruselské. Vyřazena byla i hned skupina, která je otevřeně proti EU, později však i mírní euroskeptici. Europoslanec k novým smlouvám EU mimo jiné říká: Rezoluce je sama o sobě odlehčenou verzí, verzí, která je záměrně falšována, aby zakryla skutečný radikalismus toho, co je obsaženo na 110 stranách zprávy. Pokud jde o konferenci o budoucnosti Evropy, kde mělo být znění dohodnuto, byla to jen příprava. Sešlo se 800 zástupců tzv. občanské společnosti byli podrobeni koučování a formátování s pomocí neziskovek Sorošova typu, aby jim bylo do úst vloženo poselství, že bruselský establishment chce víc širší veřejnosti. To nemělo nic společného s veřejnou konzultací. Byla to jen zástěna, kulisa, potěmkinova vesnice postavená tak, aby bylo co vyvolat. Ve skutečnosti byl obsah konference napsán v kancelářích Evropské komise a spíneli ho skupiny. Stojí za zmínku, že v usnesení Evropského parlamentu se jeho autoři odvolávají na Vento, ten manifest Altiera Spinelliho, italského trockistického komunisty. Jeho manifest je citován jako první, Šumanovo prohlášení je na druhém místě. To jasně ukazuje, že tato myšlenka změny smlouvy o EU je zakořeněna v komunistické, marxistické vizi Evropy, kde jsou národní státy rušeny a kde demokracie v podstatě neexistuje. Stačí si přečíst, co na toto téma napsal Spinelli. Schumann prohlásil, že jeho myšlenkou je spojit země za účelem vytvoření superstátu a myšlenka Unie jako superstátu má svůj původ v konceptech, které Spinelli odhalil ve Ventontenském manifestu. Říká, že odvozuje svou vizi a jistotu toho, co je třeba udělat z vědomí, že reprezentuje nejhlubší potřeby moderní společnosti a ne z nějakého předchozího uznání vůle lidu, která dosud neexistuje. Tímto způsobem vydává základní směrnice nového řádu první společenské disciplíny zaměřené na nesformované masy. Touto diktaturou revoluční strany bude vytvořen nový stát. A teď si vezmeme k ruce pocket 24. Bloomberg uvedl: USA jsou znepokojeny rozhodnutím Ruska vybudovat námořní základnu v Libii. Rusko hodlá rozšířit spolupráci s vůdcem libijské národní armády Chalífou Haftárem a strany plánují uzavřít dohodu o spolupráci, která velmi znepokojuje Spojené státy. Podle agentury Bloomberg se ve východní části Líbie může objevit ruská námořní základna. Bloomberg uvádí, že podle lidí obeznámených se situací se současné době pracuje na obrané dohodě mezi ruským prezidentem Vladimírem Putinem a velitelem libijských východních sil Chalífou Haftárem po jejich schůzce v Moskvě na konci září. Washington je velmi znepokojen informacemi, které se objevily o obnovených kontaktech mezi ruskou armádou a libyjskou národní armádou Chalífy Haftára. Podle zpráv mají strany v úmyslu uzavřít obranou dohodu, která by mohla vést k vytvoření ruské námořní základny na libyjském pobřeží. A to je noční můra na to, protože ruské lodě budou doslova hned vedle Itálie a Řecka a budou kontrolovat jich Evropy. Podle americké publikace s odkazem na nejmenované zdroje již Moskva a Tobruk připravují dohody o otázkách obrany, v současnosti se projednávají hlavní otázky, o kterých údajně jednali ruský prezident Vladimir Putin a velitel východních sil Libie Khalifa Haftar na schůzce v Moskvě na konci září. Dalším problémem, který se objevil ještě dříve, je vznik námořní základny ruského námořnictva v Súdánu. Američanům se zatím daří Súdán omezovat, ale všechny dokumenty jsou podepsány a sudánský parlament je může kdykoliv ratifikovat. Západ už má kvůli invazi na Ukrajinu složité vztahy s Ruskem a pokud Moskva začne budovat své vojenské základny téměř na jihu Evropy, může to vést k další eskalaci. Udržet Rusko mimo středozemní moře bylo vždy cílem Spojených států, ale nepodařilo se jim to. V současné době má ruská flotila jednu námořní základnu v Tartusu v Sýrii a objevení další v Tobruku výrazně rozšíří ruské schopnosti na Blízkém východě. Podle Jonathana Winnera, bývalého zvláštního vyslance USA v Libii, americká administrativa tuto hrozbu bere velmi vážně. Udržet Rusko mimo středozemní moře bylo klíčovým strategickým cílem. Pokud by tam Rusko získalo přístavy, Dalo by mu to možnost špehovat celou Evropskou unii. Tady se sluší dodat, jo, jo, když dva dělají to tež, není to to tež. A teď je tu Paul Gray Roberts ve zpracování Lubomíra Mana. Vymkne se konflikt na Blízkém východě kontrole? Dle sdělení iránské prestiží oznámil iránský ministr obrany, že USA budou tvrdě potrestány, jestliže se izraelská válka proti Gaze nezastaví. Není jasné, proč iránský ministr adresoval toto varování USA a nikoli Izraeli, který válku proti Gaze vede. Nejspíš tak učinil proto, že spíš než celé USA měl na mysli americké základny v Sýrii a Iráku. Komentuje. Paul Roberts. Ale nelamme si tím hlavu a zařaďme tuto hádánku do sbírky hádanek dalších. Jestliže například za útokem Hamásu na izraelské území ze 7. října stojí Irán a Hezbalách, proč nebyl Hamás pro svůj výpad vybaven prostředky proti vzdušné proti tomu, co každý věděl, že bude po jeho útoku následovat? Což bude masivní izraelské bombardování Gazy a proč Rusko poskytlo Sýrii systém protizdušné vzdušné obrany S-300, aby zabránilo jí použít tento systém proti izraelským a americkým letadlům útočícím na syrské území. Už jsem vysvětlil, že v útoku Hamásu proti Izraeli mají prsty jak neokonzervativci Bidenova režimu, tak i Netanyahu. Není to totiž jen Palestina, která je Netanyahuovým cílem, je to velký Izrael, který se podle sionistů táhne od Nilu až k Eufratu. A záměrem tedy je vtáhnout do konfliktu navíc i Irán a Sýrii, což pak neokonzervativcům umožní otevřít další válku na Blízkém východě a tentokrát proti dodavatelům potřebného zboží Hizbaláhu. Bez zbraní a bez peněz Iránu a Sýrie by totiž Hizbalách nedokázal zabránit izraelskému tažení do jižního Libanonu, kam Izraelci mířili za bohatými zdroji nedostatkové vody. Pochybuji, že Biden tomuhle rozumí. Neokonzervativci ve vládě mu pravděpodobně řekli, že silná americká vojenská přítomnost na scéně zabrání tomu, aby se věci vymkly kontrole. Mnoho američanů má za to, že prezident všechno ví a že vše řídí, ale faktem je, že ví jen to, co mu řeknou jeho neokonzervativní úředníci a ti mají svůj vlastní program. Že záměrem je konflikt rozšířit dokazuje obrovské množství zbraní, vojáků a letadel, které do oblasti proudí nyní z USA. Toto soustředování doplněné německými a francouzskými jednotkami daleko přesahuje to, co je potřeba k pokoření Hamásu. Oficiálně se tato koncentrace západních vojenských sil vysvětluje snahou ochránit Izrael před Hezbaláhem a Iránem. Což ovšem představuje hádanku další. Jestliže se totiž Izrael cítil tak zranitelným při svém útoku na Gazu, nabízí se otázka, proč tento útok vůbec riskoval. Riskovat porážku jen kvůli pomstě postrádá přece smysl. Takže Izrael musel předem vědět, že americké síly vstoupí na scénu v okamžiku, kdy Izraelci začnou střílet. Ale jak tohle Izrael mohl vědět, jestliže byl pro něj sedmíří jen překvapením? Zdá se, že Putin i Biden si uvědomili, že pokud se Irán a Hezbollah nechají do konfliktu vlákat, ten se rozšíří a mohl by vyústit ve třetí světovou válku. A tak Putin začal usměrňovat muslimy a Biden Netanyahua. Pokud Putin uspěje, neokonzervativci společně s Netanyahuem pravděpodobně zaútočí pod falešnou vlajkou na Izrael a z útoku obviní Hizballáh. Na Češ neokonzervativci řídící Bidenův režim útok pod falešnou vlajkou použijí k rozšíření války. Jelikož se západní vlády a média zaměřují výhradně jedna zvěrstva Hamásu, nemají lidé možnost popřemýšlet o tom, jaký je skutečný stav věcí. Republikáni se ocitají ve společnosti neokonzervativců požadujících válku a demokrati v Evropě protestující proti nevybíravému bombardování gazy jsou označováni za antisemity či židy nenávidějícími sami sebe. A tak se zdá, jako by rozumný lidský hlas vymizel. Či řečeno jinak, jako by přestala fungovat překážka, která až dosud bránila tomu, aby věci unikly dohledu lidí. Abychom pro samý Blízký východ nezapomněli na Ukrajinu, respektive na válku proti Rusku, vedenou kolektivním západem pod vedením USA, abych používal tu správnou terminologii rukama Ukrajinců, respektive ukrajinských poskoků tomuto kolektivnímu západu pod vedením USA sloužících, mám tu portál Stoletě RU, pro který Maxim Stoletov napsal článek Ukrajinští králíci. USA připravuje biologickou sabotáž proti Rusku. Generál poručík Igor Kirilov, velitel vojsk radiační, chemické a biologické obrany ruských ozbrojených sil na briefingu uvedl, že v srpnu až září 2023 byly ve Lvově za podpory Spojených států nacvičovány provokace s využitím viru ptačí chřipky. Cílem výcviku bylo obvinit Rusko z biologické sabotáže. Kredov poznamenal, že školení ve Lvově o reakci na biologické hrozby se konalo na základě Haličské národní lékařské univerzity. Zúčastnili se o pracovníci západních neziskových organizací, zástupci SBU a národní policie. Cvičení moderovala Filipa Sosová, členka britského řídícího výboru pro biologickou bezpečnost. Podle generála se Lenzosová v posledních několika letech aktivně podílí na publikační činnosti zaměřené na diskreditaci Ruské federace v otázkách biologické bezpečnosti. Školení se zúčastnila také Gemma Brauchéová z katedry válečných studií na King's College London. Specializuje se na spravodajské analýzy a mediální dezinformační technologie. Virus ptačí chřipky byl vybrán jako patogenní biologické agent s nikoliv náhodou. Má možnost mezidruhového přechodu a vysokou smrtelnost pro člověka. Myšlenka je následující. V Mikolajivské oblasti Ukrajiny je zaznamenán výskyt případů onemocnění. Odebírají se vzorky a analyzují se. Výsledkem je závěr, že s vysokou mírou pravděpodobnosti je incident výsledkem biodiverze ze strany Ruska. To je podle Kirillova plán provokace. Dále začíná vlna publikací v médiích. Zdravotníci vycházejí do ulic a obvinují z incidentu Rusko. Poté je zahájeno vyšetřování na půdě OSN, které má přesvědčit světové společenství o objektivních údajích. Výsledkem scénáře je obvinění Ruska z nedodržování úmluvy o zákazu biologických a toxinových zbraní jako diskreditace na mezinárodní scéně a uvalení dalších sankcí omezení na naši zemi, uvedl Kirilov. Výskyt ptačí chřipky se v Rusku výrazně zvýšil v důsledku migrace nakažených stěhovavých ptáků z Ukrajiny, uvedl generál poručík již v červnu. V této souvislosti bych chtěl znovu upozornit na zapojení Charkovského institutu veterinární medicíny do provádění prací v rámci amerických projektů UP8 a P444. V rámci jejich realizace bylo provedeno studium migračních tras stěhovavých ptáků, výběr a přenos do zahraničí kmenů viru ptačí chřipky s vysokým epidemickým potenciálem a schopným překonávat mezidruhovou bariéru, Vysvětlil Kirilov. Podle něj je třeba roli těchto projektů při zhoršování epizotické situace na území Ruské federace teprve vyhodnotit. Zdůraznil také, že zatímco v roce 2015 nebyl zaznamenán žádný případ, od začátku roku 2023 bylo zjištěno 45 ohnisek a 21 regionů bylo uznáno jako nepříznivé. Kromě toho se v současné době na území Ruska vytvořila přirozená ohniska a stála epizootická ohniska ptačí chřipky v důsledku přenosu patogenu na mořské savce a nestěhovavé ptáky jako sourackové. Ruské ministerstvo obrany má také údaje o účasti CIA, státní program cílů udržitelného rozvoje, Spojených států na amerických vojensko-biologických programech, a to i prostřednictvím neziskové organizace RAND. Tato organizace se specializuje na politické otázky a proto její účast na biologických projektech CIA rovněž vyvolává řadu otázek. Tato organizace využívala schopnosti umělé inteligence k plánování rozsáhlých biologických útoků. Ve zprávě RANDu, kterou má k dispozici Ruské ministerstvo obrany, se uvádí, že využití těchto přístupů by mohlo pomoci při plánování a provedení biologického útoku. Uvádí se, že inteligentní systém je schopen vybrat nejvhodnější typ skladování biologického preparátu, zvolit způsoby maskování, doručení a aplikace patogenních materiálů. Ruské ministerstvo obrany zveřejnilo jména osob, které se podílely na amerických vojensko-biologických programech na Ukrajině a snaží se utajit údaje o práci s patogeny nebezpečných infekcí a zkouškách léků na Ukrajincích a vojenském personálu ukrajinských ozbrojených sil. Na těchto aktivitách se podíleli zaměstnanci Ukrajinského vědecko-technického centra a další dodavatelé amerického ministerstva obrany. USTC je mimochodem hlavním zprostředkovatelem rozdělující granty Pentagonu. Pokud jsou ukrajinští vojáci hromadně nakaženi infekcemi odolnými vůči různým antibiotikům, může to svědčit o probíhajících biologických experimentech na řadových vojácích AFU. To je názor Oleka Glazunova, experta asociace vojenských politologů, docenta katedry politologie a sociologie Plechanovovy Ruské ekonomické univerzity. Již dříve deník Financial Times zveřejnil článek, v němž se uvádí, že od začátku roku 2023 se u mnoha zraněných vojáků ukrajinské armády objevily infekce, které se ukázaly být odolné vůči téměř všem existujícím antibiotikům. Jeden z prvních takových případů byl údajně objeven ve vojenské nemocnici v Německu. Po vyšetření zraněného ukrajinského vojáka lékaři zjistili infekci odolnou vůči léčbě antibiotiky. V jazyce biologů se takovým virům říká multiresistentní mikroby. Jsou nebezpečné jednak tím, že onemocnění vede ke zcela neznámé závažnosti následků, a jednak tím, že na ně neexistuje léčba. Viry jsou odolné vůči všem známým lékům a případy nových typů infekcí jsou v západní Evropě od roku 2014 zaznamenávány stále častěji. Jaká jsou rizika? V nejhorším případě by Evropa čelila nejhorší pandemii od dob černé smrti, kdy byl kontinent téměř vylidněn. Je zarážející, že v roce 2018 dramaticky vzrostl počet případů TBC způsobených novými multiresistentními kmeny u občanů žijících v Luhanské a Doněcké lidové republice. Údaje potvrdili odborníci z Ruské agentury pro ochranu práv spotřebitelů. Během hromadného výskytu onemocnění u obce Pesky bylo zjištěno více než 70 případů onemocnění, které se rychle stalo smrtelným. To může svědčit o úmyslné kontaminaci nebo o náhodném úniku patogenu z jedné z biolaboratoří na Ukrajině, uvedlo Ruské ministerstvo obrany v prohlášení. Vypuknutí tropické nemoci dyrofilariózy na Ukrajině vyvolává stejně mnoho otázek. V roce 2019 byly u několika obyvatel Hersonu zjištěny hlístice. Z očních výček a rukou pacientů museli být vyoperovány červy o délce až 12 cm. Tyto parazity přenášejí komáři. Právě v jejich organismu začínají dospívat larvy. Hlavní zvláštností je, že výskyt dyrofilariózy vždy stoupá na jaře a na podzim a v Hersonu se lidé dostali na operační stůl v únoru, kdy se krvelačný hmyz ještě ani neprobudil. Vyvstává otázka, proč byly čtyři případy nákazy zjištěny právě v únoru, což je pro životní cyklus tohoto hmyzu netypické, a to i s ohledem na inkubační dobu onemocnění. V dubnu 2019 navštívili zástupci Pentagonu místní zdravotnická zařízení, aby se seznámili s výsledky epidemiologických vyšetření a okopírovali si zdravotnickou dokumentaci, uvedl Igor Kirilov, vedoucí Vojsk radiační, chemické a biologické ochrany ruských ozbrojených sil. Čím přesně se lidé nakazili, je zřejmé z amerických hlášeních při ofenzívě ruských vojsk. Výsledky jsou následující: 33 vyšetřených vojáků bylo nakaženo nebo onemocnělo hepatitidou typu A. Více než 4 horečkou s renálním syndromem a 20 západonilskou horečkou. Tato čísla jsou výrazně vyšší než statistický průměr. Vzhledem k tomu, že Pentagon tyto nemoci aktivně zkoumal v rámci ukrajinských projektů, existuje důvod se domnívat, že se příslušníci ukrajinských ozbrojených sil účastnili jako dobrovolníci experimentů. Jejíž cílem bylo posoudit toleranci nebezpečných infekčních onemocnění. Podle dostupných informací byl při hospitalizaci ukrajinských vojáků ve zdravotnických zařízeních zjištěn nedostatečný terapeutický účinek antibakteriálních léků. V jejich krvi byly zjištěny vysoké hladiny antibiotik, včetně sulfonamidů a fluorochinolonů, napsal americký list Financial Times. Došlo to tak daleko, že ukrajinští lékaři nebyli schopni zvládnout léčbu pacientů a museli být evakuováni. Podotýká se, že lidé se mohli nakazit jak v nemocnicích na Ukrajině, tak v místech pobytu ukrajinských uprchlíků na území jiných zemí nikoli v Rusku. Mohlo být o potvrzení pokusů v amerických biolaboratořích na Ukrajině. Může se stát, že ukrajinským vojákům jsou píchány nějaké léky, aby se jim lépe bojovalo, aby se nebáli a neodmítali jít do boje, aby snadno snášeli bolest a obešli se bez jídla, upozornil Oleg Glazunov. Poznamenal, že existence laboratoří zabývajících se vývojem a studiem biologických zbraní byla zmíněna mnohokrát. Navíc dříve objevily informace o přítomnosti takových laboratorních center kontrolovaných USA a Velkou Británií, nejen na Ukrajině, ale i v Gruzii. Nyní, během konfliktu a globální konfrontace s Ruskem, američané nebo britové nebudou provádět testy na svých vojácích. O Ukrajincích si myslí, že na nich lze provádět mnoho pokusů a nikdo nic neřekne. Co řekne kievský vůdce Bidenovi, od něhož žádá moderní zbraně, které se našich vojáků a důstojníků nedotknou. Ani jemu to nevadí, hlavně, že dostane peníze a zbraně, řekl expert. Podle jeho názoru není náhodou, že západní masmédia aktivně vysílají informace o biolaboratořích na Ukrajině. Glazunov uvedl, že pokud to není první seriózní publikace, která o tom píše, existuje vysoká pravděpodobnost, že dojde k úniku spolehlivých údajů. V srpnu zástupce tajemníka Ruské bezpečnostní rady Alexej Ševcov prohlásil, že USA vyvíjejí biologické zbraně, včetně zbraní namířených proti některým etnickým skupinám a zabývají se také sběrem zvláště nebezpečných patogenů. Podle něj západní biolaboratoře působí na Ukrajině, v Gruzii a některých dalších postsovětských zemích ohrožují nejen bezpečnost regionu, ale i celého světa. Ukrajinci byli vybráni jako pokusní králíci jen z toho důvodu, že jde o slovanský národ, který je geneticky velmi blízký Rusům. Američtí vědci měli ověřit, jak organismus Slovanů reaguje na různé typy infekcí. Jak informovala mass media, kandidát na prezidenta USA za demokratickou stranu Robert Kennedy mladší přiznal, že USA skutečně zřídili na Ukrajině biolaboratoře v rámci programů biologických zbraní. Uvedl, že tyto zbraně využívaly metody genetického inženýrství, které nebyly dostupné předchozí generaci. Podle něj v roce 2001 USA investovali do biologických zbraní velké peníze. Úkolem amerických biolaboratoří na Ukrajině je vytvořit super nemoci, které by vojáci AFU mohli přenést na ruské území, uvedl šéf-redaktor internetového vydání Ruský svět a prezident Euroazijského institutu mládežnických iniciativ Dmitrij Zacharov. Představitelé ruského ministerstva obrany opakovaně uvedli, že špatně proskoumané infekce a nemocnost vojáků AFU jsou přímým důsledkem biologického vývoje amerických laboratoří působících na Ukrajině. Ještě před speciální operací na Ukrajině se studovala malárie, různé střevní infekce a takový výzkum v tichosti pokračuje. Můžeme se jen domnívat, že úkolem je přivést na stranu Ruska takové supernemoci, které by byly odolné vůči našim antibiotikům, abychom je přijali, začali je léčit a aby se tato nákaza rozšířila, poznamenal Zacharov. Takové precedenty jsou známy i z historie jiných ozbrojených konfliktů. Je to stará metoda jen v novém provedení, uvedl expert. Ukrajinská média přitom o takovém biologickém výzkumu vůbec nemluví. Ukrajinci se o ně mohou dozvědět pouze z ruských médií nebo ze západních zdrojů, které se nepodřizují Washingtonu nebo Bruselu. Fakta jsou tvrdá věc. Jak se hromadí, můžeme vyvodit zřejmý závěr. Spojené státy už léta připravují virus, který nás může zničit. Pás biologických laboratoří byl vytvořen tak, aby obklopil Rusko. O některých výzkumech víme, jiné jsou zatím tajné. Největší množství údajů pochází z Ukrajiny, když jsou města osvobozována od nacistů. Irina Jarová, spolupředsedkyně parlamentní komise vyšetřující činnost amerických biolaboratoří na Ukrajině a místo předsedkyně státní Dumy obvinila Washington z vojenské a biologické okupace Ukrajiny. Podle ní kijevský režim ze své strany umožnil vznik více než 50 laboratoří, v níž se prováděly tajné výzkumy a pokusy na občanech vlastní země. Igor Nikulin, bývalý člen Komise OSN pro biologické a chemické zbraně a vojenský expert poznamenává. Američané prováděli biologické experimenty na ruském území po dobu deseti let, včetně práce na ptačí chřipce. Zkoumají migrační trasy stěhovavých ptáků, jako jsou kachny a podobně, kteří mohou být přenašeči ptačí chřipky jinými slovy, Hledají netradiční způsoby, jak virus do Ruska dopravit. Odborník připomněl, že v roce 1999 ředitel CIA Tenet zadal americkému vojensko-průmyslovému komplexu úkol vytvořit bakterie a viry, které by byly etnicky specifické. To je to, co američané dělají posledních 30 let. A ročně na to vynakládají více než 2 miliardy dolarů. Podle jeho názoru americké speciální služby připravovaly genetické zbraně k zabíjení Slovanů na Ukrajině. Pro Pentagon a CIA je Ukrajina prioritním místem, kde neexistují žádné zábrany pro jakékoliv zločinné experimenty. Skutečnost realizace amerických vědeckých programů na Ukrajině v lednu 2023 potvrdil koordinátor strategické komunikace Rady národní bezpečnosti USA John Kirby. Americká administrativa si navíc ponechává kontrolu nad některými ukrajinskými biosity a očekává, že po skončení konfliktu obnoví jejich činnost, uvedl generál Kirillov na úterním briefingu. Pravda, američané z nějakého důvodu zapomínají, že aby se tak stalo, musí být Rusko nejprve poraženo. V tomto beznadějném úsilí jim však nepomohou ani viry, protože na každý jed máme spolehlivý protijed. Nyní otevřeme Rustrat, a ten nám něco řekne o továrnách na falešné předpovědi. Jak se americké think tanky obohatily na ukrajinské krizi? Tyto think tanky vypracovávají uzavřené zprávy pro kongresové výbory a přímo pro rozhodující činitele až po prezidenta USA. Čtyři měsíce po zahájení ukrajinské ofenzívy je všem stranám jasné, že se ukrajinským ozbrojným silám nepodařilo prolomit ruskou obranu na záporožském směru. To vyvolává otázky ohledně proveditelnosti plánu AFU na přerušení pozemního koridoru na Krym, neboť satelitní snímky získané západními médii ukázaly přítomnost sešikované obrany ruských vojsk. Mohly se západní zpravodajské služby a především Spojené státy ve svých odhadech útočných schopností ukrajinských ozbrojených sil a síly obrany ruské armády tak hluboce mílit? Odpověď na tuto otázku možná získáme, když proskoumáme zdroje financování amerických think tanků, které prováděly analytické práce o Ukrajině. Think tanky jsou spojovacím článkem mezi akademickou sférou a tvůrci politik. Poskytují výzkum a stanoviska k různým otázkám od politiky až po zdravotní péči ve Spojených státech. Tyto think tanky podávají tajné zprávy výborům Kongresu a přímo tvůrcům politiky až po prezidenta Spojených států. Zaměstnanci těchto středisek také vstupují do státní služby a poté se do nich opět vracejí, což zajišťuje neustálé propojení mezi strukturami. Analytická práce je dobře placená. Brookingsův institut si v roce 2022 vydělal 94 milionů dolarů. Jde jen o to, že think tanky jsou financovány těmi, kdo mají na politice, kterou prosazují eminentní zájem. New York Times před několika lety uveřejnili článek, v němž poukázali na to, že think tanky financované obraným průmyslem provádějí výzkum pro zákonodárce, aby mohli lobovat u svých sponzorů. V roce 2021 bylo při přeskumu záznamů Centra pro novou americkou bezpečnost ve zkratce CNAS v rámci zprávy o projektu Revolving Door zjištěno, že CNAS učinilo mnoho politických doporučení a závěrů, z nichž mohli mít přímý prospěch někteří z jeho dárců, včetně vojenských dodavatelů a dokonce i zahraničních vlád. Centrum pro mezinárodní studia v Paříži v roce 2022 zkoumalo finanční vazby mezi zahraničně politickými think tanky na jedné straně a dodavateli výroby a modernizace jaderných zbraní na straně druhé. Při zkoumání zdrojů financování předních světových think tanků zjistilo, že většina z nich, 40 z 45, získává více než polovinu svých finančních prostředků od společností. Které se podílejí na výrobě nebo údržbě jaderných zbraní. A toto financování mělo skutečný dopad na výsledky činnosti těchto tintanků. V USA zase 10 nejvýznamnějších tintanků, které se zabývají zahraničně politickými otázky, získává finanční prostředky od dodavatelů obrany a Pentagonu. Jako příklad uveďme, Gerand Corporation přímo spolupracuje s americkou národní bezpečnostní agenturou, ministerstvem vnitřní bezpečnosti a Pentagonem, které zajišťují přibližně polovinu příjmů tohoto think tanku. Analýza Quincyho institutu ukazuje, že think tanky finančně napojené na vojensko-průmyslový komplex přicházejí s návrhy, které otevřeně podporují americkou politiku, z níž má vojensko-průmyslový komplex USA prospěch. Například na začátku roku 2023, kdy se Ukrajina připravovala na letní protiofenzívu, přišla řada analytiků s propagací zvýšené vojenské podpory Ukrajině. Atlantická rada Tanky jsou životně důležité, ale Ukrajina bude potřebovat mnohem více, aby porazila Putinovo Rusko. Centrum pro strategická a mezinárodní studia Pomoc Ukrajině je o mnohem více, než o tancích. A tak dále. Na druhou stranu, think tanky, které dostávaly jen malé nebo žádné finanční prostředky od vojenských dodavatelů, k takovým závěrům nedospěly. Carnegie Endowment tak ve stejném období vydal celou řadu přehledů o vnitřní situaci v Rusku, například, jak konflikt na Ukrajině podporuje kariéru ruských politiků. Centrum pro americký pokrok v článku nazvaném Proč by USA měli zůstat v kurzu ohledně Ukrajiny podpořilo celkové úsilí USA na Ukrajině, ale nesnížilo podporu žádnému konkrétnímu typu výzbroje a poukázalo na potřebu silnější evropské role v této otázce. V rámci analýzy mediálních odkazů na analytická centra k tématům souvisejícím s konfliktem na Ukrajině, Quincy Institut zjistil, že v období od 1. 3. 2022 do 31.1.2023 se o první a druhé místo dělí CSIS a Atlantic Sociál, přičemž mezi nimi je značný odstup. Podle celkového počtu zmínek média v 85% případů využila materiály analytických center financovaných MIC. Bez nadsázky lze říci, že analytika v zájmu amerického vojensko-průmyslového komplexu formovala v tomto období veřejné mínění v USA. Není proto překvapivé, že se Spojené státy zdráhají jednat s Ruskem o řešení konfliktu na Ukrajině. Například v listopadu loňského roku se v deníku New York Times objevil článek o tom, že generál Mark Milley šéf výboru náčelníků štábu amerických ozbrojených sil, vyzývá k diplomatickému ukončení konfliktu, v němž citoval jednoho ze zaměstnanců společnosti Atlantic Social, který uvedl, že USA a evropští partneři by ani neměli pochybovat o tom, že ukrajinský vojenský úspěch je možný, ale nemohou si myslet, že Ukrajina není schopna dobít Donbas nebo Krym. Je zcela zřejmé, že při střetu zájmu se think tanky rozhodují na straně svých sponzorů. Uchylují se k cenzuře a filtrování odborných názorů, které jsou v rozporu s názory těch, kdo jim platí peníze. Cenzura se stává téměř zbytečnou, když zaměstnáváte pouze ty, kteří souhlasí s názory cenzora. To pomáhá vytvářet umělý konsenzus. Všichni odborníci se zdánlivě shodují, ale ve skutečnosti jen proto, že většina nesouhlasících odborníků je z diskuze vyloučena, vysvětluje jeden z autorů zprávy o vazbách CNIS na americký vojensko-průmyslový komplex. Je obtížné posoudit míru odpovědnosti amerických think tanků spojených s vojensko-průmyslovým komplexem za současnou situaci na ukrajinské frontě určitou míru vlivu na přípravu AFU na letní protiofenzívu s málo realizovatelnými cíly však zjevně mají, neboť formovali očekávání veřejnosti a politiků ohledně prolomení ruské obrany Ukrajinou v záporožské oblasti. Zároveň přispívají k tomu, že eskalující spirála dodávek amerických zbraní na Ukrajinu téměř dosáhla svého limitu, přičemž na vrcholu jsou jaderné zbraně. Ukrajina s povolením USA obdržela dělostřelectvo, tanky, rakety dlouhého doletu a připravuje se na příjem letadel. Dwight Eisenhower, který v lednu 1961 opouštěl post amerického prezidenta, varoval američany před nebezpečím vlivu vojensko-průmyslového komplexu na politiku USA. V této souvislosti je příznačné, že při zdůvodňování potřeby vyčlenit 60 miliard dolarů vojenské pomoci Ukrajině na rok 2024 americký prezident Joe Biden 19. října uvedl, že přidělené peníze budou použity na zbraně vyrobené ve 12 státech země. USA tedy již veřejně říkají, že na ukrajinském konfliktu vydělávají. A dnešní první hodinu monitoru zakončíme třetím příspěvkem na téma Ukrajina. Je tu zgliad RU. Zelenský konečně našel důvod, proč říci USA ne. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský odmítl američanům to, o co ho vytrvale prosili uspořádat příští prezidentské volby v roce 2024. Co mu dává sílu otevřeně se vzepřít vůli Spojených států a nastolit na Ukrajině diktátora bez data expirace? S největší pravděpodobností soubor osobních vlastností. Musíme si stanovit, že nyní je čas obrany, čas boje, na němž závisí osud státu a národa a ne čas vhazování, které od Ukrajiny očekává pouze Rusko. Domnívám se, že nyní není čas na volby řekl jako uhranutý ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský. To znamená, že prezidentské volby formálně naplánované na 31. března 2024 se na Ukrajině konat nebudou. Zelenský chce zůstat hlavou státu až do vítězství nad Ruskem, což zní jako do konce mého života. To je pro Zelenského pochopitelné přání, Udržení prezidentského křesla je jedinou zárukou, že jeho život bude dlouhý a víceméně naplněný bez procházek podle přísného harmonogramu. Rozhodl se hrát o tak vysoké sázky, udělal několik chyb a nadělal si tolik nepřátel, že nemůže riskovat odchod jen tak bez vavřínu vítěze, který není souzen. A tak je nucen zcela v souladu se starou a vulgární anekdotou svůj konec odložit. Jeho řeč o době bitev však vyzněla poněkud nečekaně. Uspořádání voleb po Zelenském neodbytně požadovali američané, kteří k tomu mají řadu důvodů. je ideologickými, jako třeba to, že by legitimní prezident měl nadále vést Ukrajinu po pro ní sebevržedné cestě a konče těmi, které se samotnému Zelenskému asi nelíbí. Chtějí mu vrátit strach, aby byl ovladatelnější a skromnější. Jinými slovy, právě američanům nyní Zelenský ukazuje zuby a jako by se jim uvolňoval z vodítka. Je to sice známý narcis, ale dříve vše probíhalo tak, jak by mělo, když velmoc prosazuje vedení svých závislých zemí. K výsledku stačí pár telefonátů nebo častěji jen jeden. V ukrajinském případě se zdálo, že volby se určitě uskuteční. Zelenského obavy z amerických lobbystických schopností nebyly laciné. Před několika dny to v prostém textu řekl poslanec nejvyšší rady Oleksij Gončarenko. Kancelář prezidenta už rozeslala příkazy k přípravě volební kampaně. Gončarenko je z porošenkovské opozice a je jednou z nejprohnilejších postav v nejvyšší radě. Je však považován za britského agenta a proto je informovanou stranou. A najednou prezident osobně obrací šachovnici z hůru nohama. Žádné volby nebudou, budou jen ve prospěch Ruska, jako by někdo mohl věřit, že Spojené státy mohou jednat ve prospěch Ruska. Formálně na to má zelenský právo. Ukrajinské zákony mají předem zabudované pojistky, v úozovkách pojistky. Dokud bude platit válečný stav, žádné volby nebudou ale parlament je kontrolován prezidentskou kanceláří, takže změna volebního řádu je v případě potřeby otázkou několika dní. Potřebné je něco jiného, žádné volby. Do té doby se nahromadili desítky důvodů, kvůli kterým je pro Zelenského zničující se jich zúčastnit. Od konfliktu s vrchním velitelem Valeriem Zalužným až po pokles jeho osobního ratingu. Zdálo by se, že je to pro něj pouhá formalita. Administrativně se Ukrajina pod Zelenským změnila v průměrnou diktaturu. Nevíme však, nakolik je tento systém v krizové situaci zvládnutelný pro samotného Zelenského. Svět politiky pamatuje mnoho případů, kdy se výsledky voleb nepodařilo sfalšovat kvůli odporu místního byrokratického aparátu těch, kteří měli nejvyšší moci také plné zuby. Jak moc jsou Ukrajinci otrávení, se teprve dozvíme, ale jejich situace je mizerná. Jak poznamenávají Britové, kteří se obvykle na vyhlídky Ukrajiny dívají optimisticky, volební kampaň začne v době, kdy se americké zbraně a pozornost západu náhle přesunuli na Blízký východ. Rusko vrhlo více mužů a techniky do prudkých ofenzív na severovýchodě Donbasu směrem ke Kupiansku, a na jihovýchodě východě Donbasu v Avdivce a v záporoží severně od Tokmaka. To napsal časopis The Time. A dodejme, že kampaň skončí současně se zimou, kterou analytici označují za nejtěžší v novodobé historii Ukrajiny. A to mluvíme o ukrajinských analyticích. S pomocí takových přístupů Kiev nadále prosí to o vybavení protivzrušné obrany. Objevuje se názor, že se Ukrajinci nehýčkají, bude to velmi těžké, jak pro ně, tak pro kandidáta Zelenského. Hlavním problémem je absence přijatelného obrazu budoucnosti, který bude muset Zelenský jako kandidát nabídnout. Ještě nedávno se zdálo, že s tím nemá problémy, protože ukrajinský prezident je schopen popírat realitu a stále ji popírá. Obraz to byl fantastický, ale vlastenecký a pochopitelný. USA a EU dávají ukrajinským ozbrojeným silám spoustu a spoustu zbraní a to povede v blízké budoucnosti k vítězství nad Ruskem, samozřejmě pod rozhodným vedením Zelenského. Po úplném krachu jarně letního tažení AFU, tzv. protiofenzívy, si obraz vyžádal úpravy. Západ poskytne ještě více zbraní než mnozí, včetně stíhaček a peremoga, a bude jistě následovat v delším časovém horizontu, například během dalšího jarně letního tažení AFU a dalšího pokusu oproti ofenzívu. Ale až po volbách, na které USA zhora vyčlení dalších 5 miliard dolarů. S tímto v uvozovkách obrazem budoucnosti Zelenský zřejmě souhlasil, aby byl znovu zvolen podle plánu. Hodina je za námi, takže si dáme krátkou dvouminutovou pauzu a po ní budeme pokračovat. Je po pauze a dnešní monitor vplouvá do druhé hodiny svého vysílání a hned na jejím začátku si dáme poslední zahraniční příspěvek, tentokrát z Norska, které sice lituje, ale já s ním v tomto problému nijak nesoucítím. Udělejte si svůj názor po tom, co vyslechnete to, co napsalo Autoforum. Norsko už lituje, že s takovou vehemencí tlačilo na rozmach elektromobilů a vrací se mu to jako bumerang. Takhle to dopadá, když začnete mohutně manipulovat stehem ve prospěch čehokoliv. Vždy to začne mít nepříjemné negativní dopady, které od zeleného stolu nedomyslíte. V Norsku to začalo likvidovat veřejnou dopravu, protože používat elektromobily je rázem výhodnější a vlaky a autobusy není z čeho platit. Jako motýlý efekt je označován jev, kdy i drobné změny ve vstupních podmínkách mohou mít v konečných důsledcích dalekosáhlé dopady. Odkazuje to na myšlenku, že něco tak nicotného jako třepetání motýlých křídel na jednom konci světa může způsobit tajfun na konci druhém. Je to pochopitelně přehnaná aplikace, princip ale popisuje přesně. O fungování motivního efektu se aktuálně bolestivě přesvědčují v Norsku, tedy v zemi, která je považována za jeden z elektrických rájů. Elektrický pohon aut je tam totiž neskutečnou měrou protežován na úkor spalovacích aut. Nejde tu ani tak o dotace, spíše jde o systém umělých znevýhodnění spalovacích aut vysokými daněmi na straně jedné a drobnějších jednotlivých výhod pro elektrická auta na straně druhé neplacení různých daní, poplatků za použití silnic, parkovacích poplatků, možnost využívat pruhy pro hromadnou dopravu, takových benefitů byla nebo stále je spousta a dohromady představovaly pro nory velmi odrazující směs v případě spalovacích aut na straně jedné a velmi lákavou alternativu v podobě elektrických aut na straně druhé. V zemi se tak dnes pomalu nic jiného než elektromobily neprodává. Norsko je ve velmi specifické pozici, neboť si na jednu stranu může díky ohromným příjmům z prodeje ropy a plynu dovolit látat kde díru v rozpočtu, vzhledem k téměř 100% výrobě elektřiny vodními elektrárnami, pak může tvrdit, že je to ekologické. Přesto i ono naráží na limity svého přístupu a dnes už lituje, že na rozmach elektromobilů tlačilo s takovou vehemencí. Ve výsledku totiž ani klimatu nepomáhá. Jak jsme již naznačili, tato skandinávská země svou vstřícnou politiku k elektromobilitě postavila z velké části na odpuštění řady daní. Majitelé bateriových aut tak až do roku 2017 nemuseli platit žádné silniční poplatky, osvobozeni byli i od plateb na trajektech. Až do Loňska neplatili ani daň z přidané hodnoty, měli zdarma parkování a mohli a nadále mohou do pruhů vyhrazených autobusům. A aby toho nebylo málo, získali i dobíjecí právo na instalaci stojanů v rezidenčních domech. Všechny tyto kroky vedly nejen k tomu, že se pořízení a vlastnictví elektromobilu stalo uměle levnější záležitostí, než je tomu v případě spalovacích aut, i když vnitřní realita tohoto srovnání je přesně opačná. To bylo nakonec cílem. Co ale nikdo na počátku nedomyslel, je fakt, že jízda s bateriovým vozem se díky tomu stala levnější a pohodlnější než cestování hromadnou dopravou. A současně se stalo, že kvůli snížení výběru o něch daní začaly chybět peníze na údržbu a rozvoj železničních tratí či autobusových linek. V ohrožení je tak momentálně velké množství veřejných projektů, jako je třeba nová linka metra v Oslu. Envy člen městské rady této metropole, pak přiznal, že na vině skutečně jsou elektromobily. Kvůli jejich dotování přes daňové odpustky nemáme peníze, abychom financovali infrastrukturu, uvádí bez okolků. Ta je nicméně brečí na vlastním hrobě, neboť ještě donedávna vedl městský výbor zaměřený na životní prostředí a dopravu. Měli bychom také mnohem více zdražit jízdu ve spalovacích vozech, aby lidé měli větší důvod ke změně. Uváděl ještě před pár lety. Tehdy s velkým nadšením hlasoval proto, aby od roku 2025 byl v zemi zcela zakázán prodej nových spalovacích aut. Jako člen strany zelených totiž měl před očima jen jejich emise, nad dlouhodobými dopady zjevně nepřemýšlel. Je pak sice hezké, že politici jsou schopni změnit názor, ovšem v takové chvíli by se měli přihlásit rovněž k odpovědnosti a nést i patřičné dopady. Něco takového je však stejně utopická myšlenka jako to, že s pomocí elektromobility dosáhneme čistšího ovzduší. I to se zdá být nereálné a přicházet na to začínají také v Norsku. Aby totiž tato země měla na svou zelenou politiku, soustavně navyšuje těžbu ropy a plynu. Aktuálně vyváží okolo 1,6 milionu barelů ropy denně, což z něj činí osmého největšího exportéra na světě. Tato ropa je pak obvykle v té či oné formě jinde na světě spálena se všemi emisemi CO2, které k tomu nevyhnutelně patří. Jaký má tohle v celosvětovém kontextu smysl? Pozitivní jistě žádný. Relativně drobná manipulace s nicotným norským tehem z auty je citelně menší než český, má negativní globální dopady z hlediska produkovaných emisí CO2. Motýlí křídla tak zas jednou zamávala pachatelům dobra a jejich představě, že poručí větru dešti a lepší svět zajistí s pomocí sady nových nařízení. Kdy už pochopí, že to prostě nejde, a dříve nebo později se jim tou či onou cestou vrátí jako bumerang? Pomalu ale jistě se ocitáme doma. Že by tady bylo nějak veselo, o tom by se dalo s úspěchem pochybovat, i když navzdory tomu, že máme skutečně smysl pro humor. Černý humor, řekl bych. Protože kdyby tomu tak nebylo. Nemohli jsme si zvolit to, co v současnosti vládne a dokonce v čele s jistým Petrem Fialou. Tak tu domácí část začneme komentářem s i nadhled live. Je toto vůbec možné? Premiérovi Fialovi konečně blíknulo a možná mu někdo řekl, že ceny v Čechách a na Moravě jsou extrémní. Země již je schodou dopředu přenastavených pravidel a náhod premiérem přišla už dávno o post významné středoevropské a postsocialistické nadějné ekonomiky. Vše už tu bylo prodáno, rozkradeno či restituováno, zlikvidován ještě před 30 lety rozvinutý průmysl, do bahna se propadá spolitizované školství a i kdysi tak sociálně vyspělé zdravotnictví. Ne za vše může Fiala, ovšem jeho ODS se na devastaci Československa a později České republiky podepsala významně. Fiala si uzmu díky rycheckému a mohutné proti babišovské propagandě možnost rehabilitovat občanské demokraty. Díky samozničujícímu se chování ČSSD mu odpadnul ještě nedávno velmi silný soupeř, Navíc se spojil s politicky naprosto odlišnými subjekty a vytvořili totálně nehomogenní pěti koalici. Teoreticky by nebylo mnoho, co by pět združených stran spojovalo, jenže ODS už zdaleka nezastřešuje pravici a u partnerů převažuje předem eurounijní a Green Dealové poblouznění, které jim je s ODS společné. Přidejme ještě jejich soudržnost v nenávisti k Rusku, k Babišovi a nechuť dělat něco pro občany této země a dále příjemné pocity zažívané úplného korita a máme tu silnou 108. většinu v parlamentu. Fiala rozhodně nic rehabilitovat nebude, to už je jasné. Jeho prioritou je udržet se ve Strakovce minimálně do konce tohoto volebního období, případně se pokusit přenastavit opět volební systém tak, aby tam byl ještě déle. Jinak ale odvádí dobrou práci pro jiné pány, než jsou jeho voliči. Plány mu trochu kalí stále se snižující popularita a mizerné ekonomické výsledky. Také nepochopení značného počtu občanů neochotných střebat jeho politické záměry. Přestože poctivě slouží ukrajinskému lidu, v souladu s příkazy se postavil do první linie obhájců židovských masakrů prováděných na palestincích. Čechům pořád něco vadí. Namátkou vysoké ceny čehokoliv od potravin, pohoných hmot, energií i plynu, plánované navýšení daní, poplatků za dálnice či těch koncesionářských. Jen u mladých zabodoval s razantním okrádáním důchodců, ti starší Mu už nemůžou přijít na jméno. Čechům nečekaně vadí zhoršující se životní úroveň, vývoz českých peněz na Ukrajinu, do Izraele či kamkoliv jinam, kde je třeba tak usilovně pomáhat, prostě nechápou nutnost ideologie a finanční podpory všude tam, kde si oni řeknou, i když třeba jen američanům. Češi jsou svoločne nevděčná a to nechtějí ani pár stíhaček. Jako proč? Vždyť tak krásně a občas létají. Fiala žije mimo realitu a zdaleka není sám. To však nepřiznává rád. Rozhodl se zjistit, jak to tedy je a vyrazil na nákupy. Tentokrát nestíhaček a BVP, ale potravin. Nečekaně přišel na to, že v Německu je návštěva supermarketu levnější a odnese si stejné produkty ve větším balení, přičemž i s kvalitou jsme tu více na štíru. To, co český občan ví už plno měsíců, Fiala objevil po dvou letech své vlády. Ještě by si mohl rozsvítit žárovku a hledět přitom na elektroměr a přepočítat si, nakolik ho to svícení přišlo, nebo třeba porovnat výši výdělku a poměřit ho právě s cenami v obchodech u nás a jinde. To by se mu teprve rozsvítilo, tedy možná. Hloupost, jejímž důkazem je návštěva supermarketu pod dohledem kamer, už je skutečně unikátní. Společně s chováním dalších odborníků z pěti koalice, kteří prohrávají jeden televizní duel s opozicí za druhým, což svědčí o jejich nevysoké odbornosti, se stávají lídři pěti koalice příčinou úspěchu lidové tvořivosti, a vtipy o pěti koalici a jednotlivých členech už přesahují i úderku v podobě ČT, seznamu či třeba Fórum 24. FIALA zapadl mezi Pekarovou, Adamovou, Černochovou, Němcovou a třeba i Drábovou. Záda mu kryje do Rakušán a rozvernou partu doplňují elektrikář ve výkonu trestu v podobě funkce ministra financí Stanjura, hledač arabské ropy Síkela, či pirátská sebranka likvidující jak zahraniční diplomacii, tak i vnitrostátní zprávu. Jde o unikátní složení, které tu vytváří liberální průšvih. Pane premiére Fialo, sice netušíme, komu jste složil premiérský slib, bylo-li to americkým senátorům, ukrajinskému lidu, bruselské partě v čele Čeleslejnovou, přímo Sorosovi nebo sionistům. Pro ty všechny odvádíte skvělou a jistě dobře odměněnou službu. My tady v Čechách ryjeme ústy nebo hubou v bahně či ve srčkách. Jeden váš nákup za cirka 500 korun stačí rodině na dva dny maximálně. Není to nic moc. Ale kdyby se jen takový nákup lišil o 60 korun ve prospěch zahraničí, dělá to měsíčně 900 korun. To byly nejzákladnější potraviny. Kde jsou elektřina, plyn, spotřební zboží a plno dalšího, které si lidé nakupují. Ovšem ještě mnohem dráže než v tom zpropadeném Německu nebo třeba i na Ukrajině či Polsku. Jeden takový nákup by vás měl trknout, vyhnat ven mezi lidi, a přinutit vás k zamyšlení, proč je pro seniory a jejich rodiny luxusem život v domově důchodců, jak asi mohou vycházet matky samoživitelky či mladé rodiny. Byl by to dobrý začátek procesu, na jehož konci by byla zase soběstačná Česká republika, plná šťastných Čechů, Moravanů i Slezanů. Ti už skoro neexistují, za to se nám, či u nás částečně žijící, směje celý svět. Vy nikdy totiž nepochopíte, jakou špínu jste dostal k moci a jak moc s ní škodíte. Bohužel pro vás i pro nás. No a teď je tu Jan Mercasík a Defens. Zrušit zbytek VETA v EU. Lisabonská smlouva zrušila veto v migraci a energetice a podívejte, co z toho zbylo. Historie se opakuje tak mechanicky až je to úplné vu. Zatímco před 16 lety čeští novináři propagovali, že Lisabonská smlouva musí omezit v uvozovkách nedemokratický princip VETA, který dával v radě ministrů EU jednotlivým státům monarchistické právo blokovat usnesení, na němž se shodla velká většina unijních zemí? Dnes prezident Pavel propaguje zrušení VETA v EU s tím, že nemůžeme dovolit, aby jeden stát využil právo veta a vydíjel tak všechny ostatní. Odhledněme teď od principu, že ta údajná demokratičnost vůle silnějších států EU bez našeho veta neznamená nic jiného než starý odporný princip o nás bez nás, proti kterému cedily slzy a pod generace našich předků. Odhledněme teď od principu, že iniciativa na zrušení VETA v EU naprosto nepopiratelně vychází z Německa a na základě tamních partikulárních zájmů. Poté v Evropském parlamentu začala pracovat skupina poslanců, složená převážně z Němců. Z byli čtyři Němci a Belgičan Guy Verhofstadt, kteří připravili změny smluv v souladu s německou koaliční dohodou. Ošéfovali si volby v Polsku, aby padla tato opozice a jaké důvody k tomu asi tak mají. To všechno se dá okecávat a také to odkecáváno bude. Strategie bude jednoduchá, odvést pozornost od podstatného k nepodstatnému a utopit ji v bažině řečiček a technikalit. Namísto toho se tedy podívejme na empirickou historii, kterou nikdo okecat nemůže. Co je největší bolestí české ekonomiky a nejkontroverznějším tématem politiky poslední roky? Samozřejmě energetika. Zoufalá snaha prosadit, aby nám vůbec bylo dovoleno postavit nové jaderné bloky a nebylo to zakázáno taxonomii Green Dealu. Zoufalá snaha vysvětlit v Bruselu, že nám nemají nařídit nahradit všechny naše tepelné elektrárny větrníky a solárníky které reálně dodávají jen zlomek instalovaného výkonu. Cena silové elektřiny zabíjející náš průmysl. Proč se Čechům prodává elektřina za evropské ceny z evropské burzy na místo nižších domácích? Proč neuzavřeme výhodné dlouhodobé kontrakty na plyn a namísto toho bereme výhradně krátkodobé na drahém spotu? a naposledy hřebíček do rakve průmyslu zvýšení cen elektřiny průmyslu až o stovky milionů ročně díky zrušení úlev na cosi jiného než samozřejmě poplatek za obnovitelné zdroje. Proč to všechno? Protože Topolánkova ODS udělala fatální strategickou chybu a Lisabonskou smlouvou se vzdala práva VETA v energetické politice. Proto teď podobu naší energetiky a cenu naší elektřiny diktují fanatičtí, ideologicky dogmatičtí a od reality zcela otržení němečtí zelení, kteří nechtějí dovolit jaderné bloky. Nedovolí dlouhodobé kontrakty na plyn a zavřou nám uhelné elektrárny bez náhrady, aby vznikla energetická nouze. Všude chtějí instalovat obnovitelné zdroje bez ohledu na nespolehlivost dodávek, výtěžnost a fyzikální zákony. A nejraději by nám vzali i naši rozvodnou síť a řídili si ji ve prospěch obnovitelných zdrojů bez ohledu na nás z Německa. Co je další z nejkontroverznějších bolestí české politiky již přes deset let? Na čem mimo jiné staví svou kariéru Babiš? Masová migrace a hrozba, že nám EU přerozdělí masu migrantů absolutně neochotných integraci. Ale proč je to vůbec politické téma? Proč vůbec česká politika řeší nějakou hrozbu přerozdělování migrantů? Proč to neskončí prostě odmítavým postojem vlády? Pro masovou imigraci z Blízkého východu nebyla nikdy žádná vláda. Proč to všechno? Protože za premiéra Topolánka udělala kompletně česká politická scéna dohromady naprosto fatální chybu a Lisabonskou smlouvou se vzdala práva VETA v otázce migrační politiky. Proto nás v úvozovkách kvalifikovaná většina přijímačů migrantů v EU může převálcovat. A poslat je k nám, a proto se tomu české vlády zoufale snaží zabránit výpalným ústupky a takzvanými kompromisy, jedině proto. Podobných historických příkladů, v něž jsme se v Lisabonu vzdali evropského veta a jak se to pak záhy obrátilo proti nám s hořkými a bolestnými následky, by se dala najít ještě spousta vřele doporučuji přečíst autentické vzpomínky bývalých europoslanců a účastníků Evropského konventu, jak reálně vypadá bruselská verze demokracie. Proč je to tak důležité? Protože demokraticky zvolení poslanci a senátoři v parlamentu České republiky nemají žádné právo odmítnout cokoliv, co si EU odhlasuje, i kdyby k tomu měli hypotetickou stoprocentní schodu mezi sebou a mandát 100% oprávněných voličů v České republice. Článek 4 smlouvy o EU ve znění Lisabonské smlouvy hovoří jasně. Členské státy učiní veškerá vhodná obecná nebo zvláštní opatření k plnění závazků, které vyplývají ze smluv nebo z aktů orgánů Unie. A bez VETA jsme pro změnu tak malí, že i kdyby těch 100% voličů v České republice poslalo do europarlamentu europoslance vždy hlasující proti, stejně nemohou zabránit odhlasování vůbec ničeho kvalifikovanou většinou v EU. To je ta slavná evropská demokracie. Nemít právo veta v Bruselu tedy znamená již vždy a všude o nás bez nás bez jakékoliv šance kdykoliv, cokoliv, jakoliv ovlivnit jakýmikoliv budoucími volbami faktický konec parlamentní demokracie, pokud se mě ptáte na můj názor. Dodnes se neví, proč tehdy premiér Topolánek otočil ohledně EU ústavy kosmeticky předělané do Lisabonu a najednou se stal jejím cynicky horlivým zastáncem. Traduje se legenda, že to bylo poté, co si jej pozval na kobereček jistý západoevropský potentát. Dost napoví, co ve svém oficiálním projevu uvedl pro Lisabon jako hlavní argument? Lisabonská smlouva je cenou za naší existenci ve společenství. Můžeme si položit pouze jedinou základní otázku: Je ta cena příliš vysoká nebo není? Nepřijímám názor, že ta cena je nulová, stejně jako nesouhlasím s těmi, kteří říkají, že se nic nestane, když ji odmítneme zaplatit. Dnes premiér Fiala v Bruselu trpně snáší verbální výprask od europoslance Giffer známého agresivního extremisty, fanatika a demagoga, jak se opovážil ještě neschválit zrušení veta. Na domácí frontě Frhojštátovi o zlom vás horlivě sekunduje prezident Pavel, který všem od vojáků až po novináře vykládá, že se prostě musíme našeho veta vzdát a tečka. Škoda, že jsou naši premiéři v konfrontaci s agresí eurofederalistů příliš pasivní, slušní a neschopní bránice. Verhofstadt by zasloužil spucovat, jakým právem se řadová europoslanecká nula opovažuje žvát na premiéra suverénního státu. Že nemá absolutně žádný nárok nám vnucovat zřeknutí se našeho posvátného práva veta a že pokud bude nadále překračovat všechny meze drzosti, agresivity a překračování pravomocí, klidně mu můžeme názorně předvést, jak to opravdy vypadá zneužívání veta. Ale to je samozřejmě jen naivní představa, taková politická pohádka. Takovou sílu v sobě v Bruselu nenašel ani verbálně euroskeptický babiš, který naopak v Bruselu všechno s úklonou podepsal a odkýval. Nenašel by nejspíš ani žádný jiný z politiků. Všichni politici dobře vědí, kdo je na koni a za kým stojí jaká síla. A že sebe v silnějšímu domácímu politikovi nakonec mohou zlomit vás třeba ekonomické tlaky od politických podnikatelů, kterým by kvůli jeho vzpůrnosti EU sáhla na dotační drogu. Reálně ale je možné necouvnout a nekompromisně držet linii VETA alespoň potichu, činy a ne slovy. Zrušení VETA v EU lze totiž prosadit jedině úpravou základních smluv EU s naší aktivní kolaborací s naším podpisem. Proto Frhovštad řval na fialu, aby už podepsal, stejně jako kdysi soudruzi v Moskvě. To jediné, co je potřeba udělat je, nedělat nic hlavně nepodepisovat. Stráty zbytku práva VETA se za žádnou cenu nikdy vzdát nesmíme, neboť tím přestane existovat jakákoliv demokracie i suverenita v České republice. Proto je nutné neustále připomínat a rozmazávat, jak strašlivě destruktivně a s jak dlouhodobými následky EU zneužila naše minulé Lisabonské vzdání se VETA proti nám. A omlacovat to ohlavu agresivním propagandistům nedemokratické eurofederace, jako je prezident Pavel. V pondělní monitoru v malém historickém okénku se mluvil o výročí prvního zimního stadionu s umělou ledovou plochou u nás. Vzhledem k tomu, za jakých okolností byl co by památkově chráněný objekt zbourán, jsem slíbil, že se k tomuto zavržení hodnému případu vrátím, protože, co si budeme povídat, takových zvěrstev bylo u nás po roce 1989 neúrekom, jak by řekli Slováci. Tak to, co nyní uslyšíte, je připomenutí Pražákům, kteří mají krátkou paměť, a té pražské náplavě, která opraze neví z holanic, ale hlavně, že si upravuje k obrazu svému a čest výjimkám. Za zmínku stojí, že následující text je bohatě doplněn obrazovým materiálem, který vám bohužel neumím po rozhlasových vlnách zprostředkovat. Tak pojďme na to. Jak radní Alexandra Udženia zbourala hrdému hokejovému národu jeho nejslavnější stadion. Cílem Kverulanta bylo zabránit pražskému magistrátu zbourat národní památku zimní stadion na Štvanici. To se mu přes veškerou snahu nepodařilo a jeden z nejstarších zimních stadionů na světě byl vinou chamtivosti tehdejší pražské radní pro majetek Alexandry Udženie v květnu 2011 zbourán. Hrdý hokejový národ má však paměť jako akvarijní rybička, a tak byla Udženia v únoru 2023 tedy letos znovu zvolena radní hlavního města Prahy. Querulant Org bude její počínání ve funkci pečlivě sledovat. Od roku 1929 začala Praha uvažovat o výstavbě zimního stadionu s umělým ledem. Byl vybán Štvanice a projektu se ujal akademický architekt Josef Fuchs jeden z autorů Pražského veletržního paláce. Výstavba sportovního svatostánku začala v roce 1930 a byla pojata velkoryse. V neděli 6. listopadu 1932 za zvuků Smetanovi Libuše byl zimní stadion Štvanice oficiálně otevřen. Od té doby zažila Štvanice čtyři mistrovství světa v ledním hokeji. To první se konalo v roce 1938. Poslední mistrovství světa se zde konalo v roce 1959. Od 60. let však začala sláva zimního stadionu blednout. Neprováděly se nutné opravy a rekonstrukce a jednotlivé části stadionu přestávaly sloužit. Nakonec dosloužila i ledová plocha. Nejstarší zimní stadion ve střední Evropě přestal roku 1997 sloužit veřejnosti. Magistrát pronajal štvanici občanskému združení Apex Club, které za vlastní peníze stadion opravilo a obnovilo provoz. Pak přišli v srpnu 2002 povodně. Stadion byl poškozen, ale občanskému združení Apex Club se podařilo v listopadu 2002 obnovit provoz. Přitom vlastních stadionu magistrát hlavního města Prahy nedal na opravy ani korunu. Všechny náklady na rekonstrukci strojovny a zázemí stadionu byly hrazeny pouze občanským združením. Nemravná smlouva. Magistrát v roce 2001 podepsal smlouvu s firmou Meridian Spa. Doba platnosti smlouvy byla 88 let. Tuto firmu magistrát vybral v podivné soutěži na revitalizaci. Firma vyhrála v Úvozovkov a vyhrála s nabídkou zbourat památkově chráněný stadion a na místě postavit hotel. Ale bourat památkově chráněný stadion bylo přeci jen trochu moc i na otrlé a zasloužilé magistrátníky. Kdyby však stadion spadl, tak by žádná památka nebyla a mohl by být hotel. A stadion samozřejmě spadne, když se nebude operovat a operovat se nebude, když nebudou peníze. A tak magistrát nedával na opravu či provoz svého majetku ani korunu. Přestože jinde byl docela štědrý, po povodních v roce 2002 financoval například opravy zimního stadionu na Pražském výstavišti. K tomu ještě v té době magistrát rozděloval na sport přibližně 100 milionů ročně. Z těchto dotací nedostal stadion ani korunu, jenže občanské združení se i tak o stadion staralo ze svých příjmů. Tomu bylo třeba zabránit, a tak bylo magistrátem ze stadionu vypovězeno. Navíc úplatky za zbourání stadionu a postavení hotelu již byly nejspíš dávno utraceny, ale hotel stále nikde. Magistrát musel jednat, a tak v lednu 2011 dorazilo na stadion magistrátní úřednictvo a okamžitě jej zavřelo pro havarijní stav. Záměrné chátrání stadionu. Magistrát v dubnu 2011 občanské združení ze stadionu vystěhoval a stadion osiřel. Desetiletí nedostatečného financování oprav si konečně vybralo svou daň. Magistrátní statik otevřeně hovořil o demolici stadionu, oprava by prý byla rekordně drahá. Za všechno prý mohlo občanské združení. Nejen památkový zákon, ale i zdravý rozum ukládá majiteli, aby se staral o svůj majetek – Zvlášť když tímto majetkem je jedna z nejstarších staveb svého druhu na světě. Magistrát se však nestaral, a tak na něj Queruland podal podnět k zahájení správního řízení pro podezření ze spáchání deliktu smíšeného. Marně. Nic se nestalo. Kdo jmenovitě je odpovědný za to, že se magistrát nestaral a nestará o svůj majetek, vyšetřeno nebylo. Nikdo z úředníků nedostal výpověď. Kverulant také vyzval tehdejšího primátora Svobodu, aby nechal prošetřit, kdo je za danou skutečnost odpovědný, a aby sdělil, kdo z úředníků za to dostal nebo nedostane výpověď. Kverulant se také zeptal, jaké má magistrát ze stadionem plány a jak zajistí, aby se do opuštěného stadionu nenastěhovali bezdomovci. Za magistrát odpověděla radní promajetek Alexandra Udženia. V roce 2007 dalo hlavní město Praha občanskému združení výpověď ze smlouvy i z důvodu neplnění povinností vyplývajících ze smlouvy o nájmu a zprávě. Proti této výpovědi podalo občanské združení žalobu o neplatnosti výpovědi. Tento soudní spor mezi hlavním městem Praha a združením byl ukončen v březnu 2011. Občanské združení prostory zimního stadionu vyklidilo ke dní 2011 a předalo ve stávajícím stavu hlavního města Praha. Objekty zimního stadionu jsou pod stálou 24-hodinovou ostrahou k zamezení přístupu cizích osob, tedy i bezdomovců. Tak pravila Ugenia. Kverulant a priori považuje politiky za lháře a vrcholné politiky za vrcholné lháře. A tak se s fotografem vypravil na stadion zjistit, jak je to s tou stálou 24-hodinovou ostrahou. Překvapení se nekonalo, stejně jako nepřetržitá ostraha. Stadion totiž nehlídal nikdo. Na stadion si tedy mohli bez bezdomovci kdykoliv zaskočit vypít nějaké to krabicové víno, na ředidlový dýchánek nebo třeba jen na cigárko. A kdo se dobře bavil, mohl se zdržet i na noc. Ale v noci mohlo být trochu chladno. Ovšem od dřevo nebyla nouze a sirky by se našly. Jak dlouho by trvalo, než by dřevěná budova lehla popelem a primátor svoboda by nám se znepokojeným výrazem oznámil, že se zasadí o vypátrání vyníků? Sfalšovaný posudek a demolice Ale čekat byt jen na malý požár přišlo magistrátu dlouhé a tak si magistrát od technického a zkušebního ústavu nechal vypracovat posudek na stav budovy. Posudek nejdřív doporučoval dvě možná řešení – zbourat nebo opravit. To se magistrátu nelíbilo a tak se vedoucí oddělení zprávy movitého majetku Tomáš Dolanský vypravil za znalci a vysvětlil jim, že je třeba posudek aktualizovat, protože se změnily klimatické podmínky. A když znalci vzali v úvahu změnu klimatických podmínek, zůstala jen jedna varianta – demolice. Stadion přežil několik režimů i stoletou vodu. Zkázu mu přinesla až nenasytnost pražských radních. Testní oznámení. Testní čin zneužívání vlastnictví je definován takto. Kdo poškodí důležitý kulturní nebo jiný důležitý obecný zájem tím, že zničí vlastní věc, která požívá ochrany podle zvláštních předpisů, bude potrestán odnětím svobody až na dvě léta nebo peněžitým testem, nebo propadnutím věci, nebo jiné majetkové hodnoty. Querulant podal trestní oznámení. Policie však toto trestní oznámení po měsíci a půl odložila, prý se žádný trestný čin nestal. Querulant nechce kritizovat práci policie, ale názor, že zboření památkově chráněného stadionu je trestuhodná lumpárna, mu někdo vymluví těžko. Také mu těžko někdo vysvětlí, že za 37 milionů korun utracených za demolici nešlo stadion sanovat tak, aby nemusel být zbořen, pokud byl opravdu v havarijním stavu. Zvláště, když by možná jenom stačilo strhnout dřevěný plášť z roku 1956, který s původní funkcionalistickou stavbou Plečníkova žáka Josefa Fuchse neměl nic společného. Velmi záhy se ukázalo, že Kverulant možná není jediný, kdo si myslí, že magistrát je spíš partička lumpů a vandalů, než odpovědný vlastník dbalí zákona. Národní památkový úřad dokonce vyzval k zastavení demolice. Cituji. Územní odborné pracoviště Národního památkového ústavu v hlavním městě Praze si je vědomo špatného stavu konstrukcí původních tribun i části dřevěných střech, který byl konstantován již při místním šetření dne 14.1.2011. Územní odborné pracoviště však prováděnou demolici vidí jako závažné pochybení a vyzývá k jejímu zastavení. Do dnešního dne se nekonalo žádné jednání za přítomnosti zástupců územního odborného pracoviště Národního památkového ústavu, kde by proběhla diskuze o dalším nakládání s památkovým objektem a jeho případné dokumentaci či návrhu na zrušení prohlášení za kulturní památku. Územní odborné pracoviště Národního památkového ústavu Nebyl ani o připravované demolici informován, ani mu nebyly předány žádné podklady ve formě statických či dalších posudků směřující k tak neodkladné a urychlené demolici objektu kulturní památky. Územní odborné pracoviště Národního památkového ústavu v hlavním městě Praze Považuje takto prováděné odstranění nemovité kulturní památky za neblahý precedent, zejména s ohledem k faktu, že majitelem objektu je hlavní město Praha. Územní odborné pracoviště Národního památkového ústavu hlavního města Prahy považuje záchranu podstaty stadionu za možnou a žádá o zastavení demolice a zahájení jednání k dalšímu nakládání s objektem stadionu. Konec citace. Díky aktivitě památkářů se demolice přerušila pouze na jediný den. Magistrát laskavě pustil památkáře na stadion, aby se mohli přesvědčit, jak byla demoliční četa pilná. Za týden se magistrátu podařilo zbořit přibližně polovinu stadionu. Stadion byl tedy definitivně ztracen. Sliby Alexandry Udženie Radní pro majetek Aleksandru Udžený patrně zarazila vlna nelibosti, která po likvidaci legendárního stadionu následovala, ale Udženia je politik, průžná změna názoru jí tedy nečiní problém. A tak začala slibovat, že se na štvanici bude zase bruslit. A bude tam dokonce muzeum českého hokeje. Hezké, že? Byl tu však jistý problém. Smlouva s firmou Meridian Spa. Tam nebylo obruslení ani o muzeu, hokeje, ani slovo. Kerulan se velmi obával, že se šikovná paní radní s firmou Meridian SPA dohodne na tajném a drahém mimo soudním vyrovnání. Za 8-80 let platnosti smlouvy by tak odstupné mohlo dělat opravdu slušné peníze. Možnost, že by se pak firma MeridianSpa o svůj zisk dosažený bez zbytečného podnikatelského rizika s paní radní rozdělila, se přímo nabízela. Kverulant na nebezpečí, že radní Udženia uzavře s Meridian Spa nemravnou smlouvu upozorňoval. To pak vedlo k tomu, že se Učenia s firmou Meridian Spa nakonec nedohodla. Radní se rozhodla smlouvu jednostranně vypovědět a toto rozhodnutí si nechala schválit radou města. Kverulant se také obával, že se Meridian Spa bude s magistrátem soudit. Kolik měla šanci vysoudit, vyplývalo ze smlouvy o pronájmu štlanice. A opět cituji. Účastníci smlouvy sjednávají tyto smluvní pokuty pro případ zaviněného porušení smluvní povinností města, které se zavazuje město zaplatit. Za A. Smluvní pokutu pro případ prodlení města s poskytnutím součinnosti nebo plněním jiných smluvních povinností vyplývajících z této smlouvy a tak dále. Tato smluvní pokuta se stanoví ve výši 100 tisíc korun za první, 100 tisíc korun za druhý a 100 tisíc korun za každý třetí celý měsíc prodlení. 500 tisíc za čtvrtý, 500 tisíc za pátý, 500 tisíc za šestý celý měsíc prodlení a 1 milion korun za sedmý a 1 milion korun za další každý celý měsíc prodlení. Etc. Cetera, Etc. Cetera. Není třeba být obratným počtářem na to spočítat si, že při pokutě 1 milion za každý měsíc dělá za 88 let platnosti smlouvy pokutu více než miliardu korun. Kverulance domníval, že radní Uginia chystá tunel prostřednictvím soudního sporu a obával se, že dá magistrátním právníkům pokyn, aby se s firmou Meridian Spa soudili jenom jako. Překvapení se tentokrát konalo. Kverulantová mediální kampaň proti radní Udženy patrně výrazným způsobem omezila prostor pro další tunel a k žádnému soudnímu sporu ani k mimo soudnímu vyrovnání nedošlo. Přestože se štvanice nalézá v samém srdci metropole a samozřejmě i uvnitř městské památkové rezervace dále chátra neudržovaná zeleň, vybydlená restaurační budova stadionu a hromady odpadků žalují na chamtivé politiky. Jaká bude budoucnost Štvanice není jisté. Co ale jisté je, je ztráta unikátní stavby a také je jisté, že hlavní vinu za tuto barbarskou demolici nese tehdejší radní pro majetek Alexandra Udženia. A Alexandra Udženia je znovu pražskou radní. Komunální volby na Pražský magistrát na podzim roku 2022 vyhrála koalice spolu složená z ODS, TOP 09 a KDU ČSL. Chvilku to vypadalo, že navzdory předvolebním slibům bude uzavřena koalice mezi ODS a ANO. Z toho nakonec sešlo a koalice spolu vytvořila dohodu s hnutím Stan a Piráty. Dohoda z února 2023 říká, že svoboda bude premiér, a Udženia bude náměstkyně primátora a radní pro sociální oblast, zdravotnictví a bydlení. Připomeňme si, že Bohusla Svoboda již primátorem Prahy jednou byl, a to od listopadu 2010 do května 2013. Právě za jeho působení a za působení jeho stranické souputnice Udženie si hrdý hokejový národ nechal zbourat svůj nejslavnější zimní stadion. A teď je tu reportáž z parlamentních listů. Čech nad 55 let, ohrožen konspiračním myšlením. Fialův orgán jednal, účastník zíral, pak promluvil. Deeskalační desatero, konspirační myšlení, předsudečné chování, národní akční plán boje proti rasismu a xenofobii. Taková témata byla námětem jednání zářijového za zasedání vlády Rady pro národnostní menšiny. Někteří účastníci schůzky byli překvapeni, že místo řešení jejich problémů byli spíše poučováni o tom, jak nepodlehnout konspiracím. Pokud jste muž, je vám přes 55 let a žijete ve městě pod 100 000 obyvatel nebo obci, je prý velká pravděpodobnost, že se u vás projeví konspirační myšlení. Vychází to prý z výzkumu Masarykovy univerzity, který byl představen na nedávném zasedání Vládní rady pro národnostní menšiny, kde si podle zjištění redakce zástupci jednotlivých spolků vyslechli, jak se chovat a nenaletět dezinformacím na internetu a nejen tam. Boj proti dezinformacím ve vztahu k národnostním menšinám tak zněl jeden z bodů zářijového jednání Rady vlády pro národnostní menšiny která se z zabývá praktickými záležitostmi chodu různých združení, řeší společenský život menšinových organizací, kulturní akce, dotační tituly a s tím vším spojené problémy. Místo toho ovšem reprezentanti těchto národnostních menšin, kteří dlouhodobě žijí a pracují v naší zemi, zažili nalejvárnu o tom, jak nepodléhat konspiračnímu myšlení, jak si dávat pozor na fake news a podobně. Někteří to brali s rezervou, jiným to vadilo. A to i z důvodu, že nezbyl čas na běžnou agendu. Mezi členy této rady patří například slovenská národnostní menšina, stejně tak německá, ruská, polská, větnamská, maďarská a mnohé další. Nejde o žádné imigranty, to v žádném případě. Jsou to lidé z nám blízkých zemí, kteří zde po generace žijí. Tolik spíše na vysvětlenou k tomu, jak je tato vládní rada složena. O co přesně se na posledním zasedání jednalo? Na schůzi byly přizvány studentky z Brněnské Masarykovy univerzity, které se prý zabývají výzkumem dezinformací, jejich šířením a způsobem boje proti nim. Členům vládní rady přednášely, jak mají s dezinformacemi bojovat. Zasedání rady řídila její místopředsedkyně a kromě toho i vládní zmocněnkyně pro lidská práva Klára Šimáčková Laurenčíková, předseda rady a premiér Petr Fiala byl omluven. K bodu boje proti dezinformacím byly dle zápisu z jednání, které redakce viděla, přizvány doktorantky z Masarykovy univerzity Karolína Běliková a Lucie Čejková. Ty měly představit svůj výzkum zabývající se konspiračním myšlením, bojem s dezinformacemi a mediální gramotností. Výzkum probíhal formou dotazníkového šetření, jednalo se o kvantitativní výzkum. Z výzkumu vyplývá, že vyšší konspirační myšlení se objevuje u mužů a lidí starších 55 let, byť rozdíly nebyly markantní. Zároveň existují rozdíly v míře konspiračního myšlení napříč kraji. Dle výzkumu je mediální gramotnost České republice na poměrně vysoké úrovni, Konkrétně je také vyšší u mužů starších 55 let a u lidí s vyšším vzděláním, byť se opět jedná o malé rozdíly. Nižší konspirační myšlení se vyskytuje ve městech nad 100 000 obyvatel. Zajímavým zjištěním je, že lidé, kteří mají vyšší mediální gramotnost, mají tež sklony k tomu myslet více konspirativně. Tento fenomén potvrdili i další výzkumy. Vyšší konspirační myšlení vede k negativnímu vnímání mimo jiné přistěhovalců, muslimů a Romů. Stojí v zápisu. Vládní zmocněnkyně Klára Šimáčko a Laurenčíko a dále hovořila o své činnosti související s jevem, který je nazýván jako předsudečné chování. Co to znamená? Může jít například o podněcování nenávistných aktivit, šepení společnosti, šíření strachu či jiné chování založené na údajných předsudcích. Výstupem jednání je deeskalační desatero, které vzniklo ve spolupráci s organizací Inlustitia a dalšími partnery. Toto desatero přináší seznam zásad, co má člověk dělat, jestliže je svědkem předsudečného chování. Cílem je distribuovat desateru do veřejného prostoru, například do veřejné dopravy. a Laurenčíková dodala, že se tématu prevence předsudečného násilí plánuje věnovat i nadále. V plánu je vytvoření expertní platformy, stojí dále v zápisu zjednání. Zajímavé též je, že členka ruské menšiny Eugénie Číhalová si na zasedání vládní rady stěžovala, že Rusové v České republice čelí nenávistným útokům a ve veřejném prostoru nenalézají žádné zastání. Klára Šimáčko a Laurenčíko reagovala, že princip kolektivní viny vnímá jako velký problém a bylo by vhodné se danému tématu dále věnovat, píše se v dokumentu popisujícímu jednání. Není tak jasné, jaký má fialová vláda na uplatňování kolektivní viny vůči Rusům stanovisko. V této souvislosti je dobré upozornit, že minister vnitra Vít naopak nedávno kolektivní vinu v případě Rusů obhajoval. Rozmohl se nám tu takový nešvar, že prý nemáme odsuzovat kolektivní vinu vůči Ukrajincům, když sami uplatňujeme totéž vůči Rusům. Tak znovu, pokud se zločinu dopustí člověk, je potrestán člověk. Pokud se zločinu dopustí stát, je potrestán stát. Včetně svých občanů, jinak to nejde. Takže jednou provždy. Péťo, Káťo a vy ostatní, co děláte, že to nechápete? Ne, není to totéž, uvedl v půli srpna Rakušan. Takže zatímco minister vnitra tento princip hájí, vládní zmocněnkyně pro lidská práva je proti. Na jednání také padlo, že se tématu boje proti dezinformacím bude věnovat i příští zasedání vládní rady pro národnostní menšiny. Padlo tež upozornění, že Česká republika zatím neschválila národní akční plán boje proti rasismu a xenofobii, jehož přijetí je doporučováno Evropskou komisí. Někteří účastníci jednání byli podle našich informací lehce zmateni, proč je tato agenda otevírána na jednání orgánu určeného pro řešení problémů a potřeb národnostních menšin. Více nás bylo překvapeno, že dorazili nějaké studentky z Brna a vysvětlovali, jak nepodlehnout konspiračnímu myšlení a dezinformacím ve veřejném prostoru. Byla představena jakási jejich prezentace a působilo to, jako by ty slečny jednali s dětmi a ne s dospělými lidmi. Každý z nás, malá poznámka, nominovaných zástupců významných národnostních menšin České republice. Přináší na radu problémy z našich spolků a združení, o kterých se má diskutovat, přinášet usnesení, rozhodnutí a tak dále. Místo toho se teď jednalo o jakýsi debatní kroužek, na který dorazili slečny, co k nám až dětsky směšným způsobem promlouvali o tom, jak nepodlehnout nějakým dezinformacím. Na reálné problémy nezbyl čas. Je to taková podivná atmosféra, jako by si ti lidé potřebovali splnit nějaké svoje ideologické úkoly, ale na to, k čemu je rada určena, už potom nezbývá žádný čas. Podělil se s redakcí parlamentních listů jeden z účastníků jednání. A máme tu dnešní poslední příspěvek. Tím je komentář Jindřicha Kulhavého. Pošta už doručovat nebude. Nahradí úřady práce. Vyberete si zboží v internetovém obchodu. Už to je odvaha, protože podvodníků se v tomto odvětví pohybuje mnoho. Někdy si vlastně ani nic vybrat nemusíte a co si vám doručí. To něco jste nikdy neviděli, nechtěli, přesto to vyzvednete a nestačíte se divit, co vše lze zabalit jako zboží. Ale vrátíme se k příkladu, kdy si opravdu co si objednáte a vyberete doručení balík do ruky od České pošty. Po uplynutí doby, kdy mělo zboží dojít, vám přijde výzva z balíkovny, že si pro svůj balík máte dojít na Českou poštu. Tam vám řeknou, že vyházeli lidi a nemá kdo doručovat, takže těžké zboží vláčíte reptající v ruce třeba v MHD. Česká pošta pod vedením do Zimetra Jakušana prochází transformací v, jak to sám nazval, superúřad. Sice už nebude doručovat balíky, což je logickým účelem existence pošty, ale bude zastávat mnoho jiných funkcí. Tedy oni možná budou údajně přebírat rozvážkovou činnost, ale ze jiné subjekty. Máte v tom chaos? Tak vyzněla reportáž o změně na poštách. Balíkovna se oddělí, aby se přímo mohla sama rozvíjet, ale od jiných subjektů by balíkovou službu převzíčlo. No, jsou to jen řeči, které mají zakrýt neschopnost České pošty po propuštění tisíců zaměstnanců nadále vykonávat činnost poštovních doručovatelů. Jsme ve stavu, kdy doporučené dopisy chodí i 14 dní, obyčejně nechodí vůbec, nebo je najdete ve společné bedně před schránkami. Přeživší pošťáci mají ušoupané podrážky a na ještě existujících pobočkách po vystání dlouhé fronty koupíte spíše losy, než najdete svou zásilku. To není zdaleka vše. Státní zpráva se rozhodla šetřit, nikoli však na poslancích a vysokých úřednících. Nověj jsou rozprášeny pracovní úřady, z nich jsou vyhozeni především ti zaměstnanci, kteří díky zkušenostem dokázali lidem pomáhat. Zdaleka ne všichni úředníci jsou přívažkem státu. Na pracovním úřadu se často našli i lidé, kteří měli jak sociální cítění, tak i znali prostředí, ve kterém dokázali lidem v nouzi novou práci sehnat. Nyní jsou sami na dlažbě a jejich práci převezmou pošťáci. Ano, čtete dobře, pracovní úřady budou zredukovány a jejich povinnost přeberou pracovníci pošt, a v samostatných kukaních přepážkách vám mimo losů nabídnou pomoc i v případě ztráty zaměstnání. Celá tato reforma přijde na 3 miliardy korun, přičemž dopad na občany v nouzi bude dle současných zaměstnanců pracovních úřadů doslova fatální. Při uvědomění si toho, jakým způsobem fungují pobočky České pošty, a kolik firm je momentálně dotlačeno státní politikou do krachu, čímž dochází k zvyšování nezaměstnanosti, o tom se nemluví, je v celku jasné, co se na zbývajících poštách bude dít. Pokud se ptáte, proč se spojují činnosti více ministerstev, pak je třeba říct ještě jednu věc – Ministr Jurečka potichu prosadil proražení bankovního tajemství a od nynějška bude mít stát přístup ke všem účtům lidí pobírajících státní podporu a jejich příbuzných. Na jednu stranu to zní dobře, protože mnoho vyžírků, lidí v exekuci a dalších pracovalo na černo a dávky si přesto chodili vybírat. Nicméně to šlo ošetřit jinak než sledováním účtů. Ani to není vše. U těchto osob je dále plánováno sledování mobilních telefonů a jejich pohybu, to, aby bylo zjišťováno, nepracuje-li dotyčný někde mimo dohled státních úředníků. A přidáte-li snahu dostat vše právě do mobilů, včetně osobních dokladů, plateb a kontaktů se státní zprávou, je v celku logické, že byste se bez mobilu vlastně nikde neobešli a sledovat vás bude velmi snadné. Už nyní je to v dikci finanční zprávy Policie České republiky, Ministerstva obrany, nyní se přidá Ministerstvo práce a sociálních věcí. Možná vám tedy dochází, proč piráti tak tlačí na digitální identitu občana, bez které už se ostatně ani nyní nepřihlásíte do mnoha služeb a funkcí na internetu. Třeba do výběrových akcí na státní zakázky či jiných státem řízených institucí. Jurečkova a Rakušanova snaha o spojení už tak mají velmi blízko k zavedení sociálních kreditů, i když zpočátku jen pro pobírající sociální dávky. Z jistého pohledu to budou voliči pěti koalice vnímat pozitivně, protože si budou naivně myslet, že tím dojde na cikány či Ukrajince zneužívající sociální dávky, věřte ale tomu, že ti budou těmi posledními pokom půjdou. Středem zájmu vlády je oškubávání a kontrola standardních českých občanů, například i pracujících seniorů. Propaganda bude hovořit o honu na černé zaměstnance, neplačíče exekucí a alimentů, nicméně skutečným důvodem je přiblížení se totální kontrole a státu řízenému policií a úzkým kruhem všeoschopných politiků nepodléhajících zákonů. Takže vážení, příště pro pomoc pracovního úřadu na Českou poštu. Vždy, když tato vláda ohlásí, že bude něco super, blíží se totální katastrofa. Tak to byl dnešní poslední příspěvek. Monitor je na konci svého dnešního dvouhodinového putování mediálním prostorem. Ovšem, než se dnes rozloučím, mám tu pro vás, přátelé, takové jedno malé upozornění. Studio Kalich se teď na dva týdny odmlčí a ozve se zase ve čtvrtek 23. listopadu. Do té doby se s vámi monitor studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání toho 23. ovšem dáli buch a cenzor, se těší Ivan Votava. Nasledanou.